Cože? Já nejsem žádný hlupák. Sakra. Tohle vždycky lže. Tak si teda něco řekneme. Třeba si do tohohle řekneme. Jo, bitch. Sinep Ilam. Ilam Sinep. Teď si třeba zkusíme. Ačip. Co to? Ačip. Co to? Lidi, nevíte, co to znamená? Zkusím normálně. Nějak se to seká. Kouknu si na povíka, co se mu stalo. Teď si musíme počkat. Počká oči. No, povíka. Tak ještě nepočkám. Jo. Povíku. Kašeš mi místo. Kašeš mi vykadil. Kde seš mi vykadil? Jo, já už můžu mám level 3. Ní. Tadík. No. Kašeš mi vyšel, no? Nehovno. Chcete koupit jídlo? Snacks. Koupím to po světě. Jo, tak neřeš hodně. Bude utrácet jak hajzlici. Drinks. Mlíčko mi koupíme. Fast food. Oh. Soups. Sushi nemám rád. Tady budeme povíka. Tak. Co bychom ti tak dali? Pojď. Tak víš. Tak. Ne,
ty jsi tloustý. Tak. Si jdeme zapídat. Jsi nezdravý? Tady. Se můžeš smát, ale já. To je rychlost, to ani nestíháš. Už vidím, jak to pomalu bude zatím. Koukejte, ten stín, jak je zatím. Ten se určitě baví. Už se tam mastí pérko. Tady budeme dát games. Budu hrát games. Jakože chcete, budeme hrát games. Zkusíme třeba. Dáme nějaký challenge. Jo. Dáme challenge. Ve ski jumpu. Dáme. Jo, dáme skoro 90. A když ne, tak dislike. A jeden kluk ze školy se jmenuje taky Blbeček Adamík. Blbeček, protože mi dává pořád dislike. Jenom kvůli tomu, že jenom kvůli ničemu mi dává dislike. Jenom protože to baví. Tak já mu říkám. Nedávají mi dislike. Jinak já tě tak zmlátím. A ty uvidíš, když se takovej poděla. Dáme. Nedáme 90. Jabada patu. Jo, lidi, viděli jste to, mám skoro 90. Takže, když jsem to teda dal, tak doufám, že budou like. Tak tady si dáme connect, nevím, co to je. Tak tu vidím. Ty vole, tu vidím. Tady vidím, tady, třeba, no, už prošel mi čas, dáme si třeba ski hop, tak si to dáme, tak, play, a hop, a dáme skoro 100, ne, 30, ne, dáme skoro 50. Dáme skoro 50. Vždycky, jak jsem si myslel, že to zelené, že to není čas, že to je travička, která se pode mnou obnovuje. Tak jsem se díval, jakže jsem spadl. Už máme, můžu dušit. Jo, dáme víc. Možná dám i 100. Nic neslibuju. Dali jsme víc než 100. Se nekoukám na to. Se nekoukám teď na skoro, se musím koukat na cestu. Možná dáme. Tak vidíte, jak se rychle vdělávají to. Máme 150, jo. Tak, pak si dáme beach volley.
Jako bitch, voli. Dáme si to na hard, protože já jsem... Bum, já to neumím hrát, ale... Ne, já to neumím hrát. Ne. Sakra. Fail. Bum. A ne. Víte co? My si to dáme na... A ještě radši. Velká. Hop. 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 Jo, bum. Sakra. Já to neumím hrát, ale... Hrát. Neumím to hrát. Ne, já se nebudu chybat, ale dělat co. Sakra. Sakra. Ne! Až nula. Ty to na asi, jestli to takhle trolím. Opu. Nevadí. Tak si dáme Hill Drive, tady nic nemůžu pokazit. Tady nemůžu vůbec nic pokazit, kdyby jo, tak už mě trefí šlak. A hop. Dneska jsem taky pohodovej. A já to pokadil. Tady není jediná hra, kterou bych nedokázal pokadit. No tak, jo. Budu všude mačkat. Já, mačky. A zemětřesení. Tady všude mačkám to všude. Ne. Rychle. Já, znovu, všude. Ne, tady není jedna hra, kterou bych pokazil. Tady popu, proto nedokážu pokazit. Ne. A je k tomu hezká hudba. Ty vole. To trefím přesně na toho bola, jsem do toho.